Upozornění. Video vzniklo jen kvůli tomu, že mi Týnu smazala nebo neschválila komentář, který právě vidíte na obrazovce. Jestli to je dobře nebo špatně, nechám jen na vás. Ale kdo si myslí, že je, aby mě, princi Ignácovi, mazala komentáře? Zdravím přátelé, to jsem já, váš princ Ignác. Právě jsem zase zavítal na YouTube a v doporučených jsem viděl, jak na umělé hřasy. Od nějaké Týnu Střešníčkové. Ne, že by ji neznal. Už jednou jsem zkoumal její naučné materiály na netu a byla to kvalitní zábava. A tak si říkám, že to bude určitě něco naučného. Sice vím, že je to beauty blogerka a že ta vaše doba je jebnutá, ale pravil jsem si, proč by si nějaká ženština dávala umělé hřasy? Každý má přeci hřasy. Na co by ji byli? Který by debil kupoval hřasy, když má hřasy své? Proč by to někdo do hadího ocasu dělal? Halloween už přeci byl? Poté mě napadlo, že to byl určitě překlep a mělo to být umělé rasy. Lidskou rasu na sobě už předvedla v celé své kráse. Tak teď ukáže nějakou další, nějakou umělou. To bude určitě velmi poučné. Tak na to video kliknu a zjistím, že to má přes 20 minut a že to video začíná slovy. Ahoj, já vás vítám od dnešního strašně očekávaného videa. Protože asi jste si už přečetli z názvu. Dneska to bude o umělých hřasách. Konečně jsem si na to vyhradila ten čas, abych to konečně natočila. Co to je za píčovinu? 20 minut nemůže být o hřasách. To určitě bude nějaký prank. Jako třeba, že bude mluvit o tom, jak jsou umělé hřasy fajn, krásné a in, jak si je všechny holky dávají na oči a na konci se ukáže, že ty hřasy jsou dělané ze srsti nějakého pěkného zvířátka, například takového norka. A že lidi budou znechucení, pak co za skurvenou zracenou uchyla by si něco takového dával na oči. A víte co? Ona opravdu v 20 podělaných minut mluvila jenom o hřasách, o umělých hřasách, co se dávají na oči. Jako nic proti ní, říkala to pěkně, asi chtěla předat zkušenosti, ale ve vaší době jsou ty ženské nějaké jebnuté. Holí si chlupy z kund, ale pak si dávají zvířecí chlupy na oči. Co to do píči má být? Patlají na sebe jakousi hmotu, kterou si modelují úplně jiné obličeje, než mají, a ještě nakonec to dorazí nějakými barvami, že pak vypadají jako zasraní harlekýni. Onehda jsem šel takhle v noci a naproti mě je najednou skurvený Joker. Tak ho jebnu všísklo po palici, skopal ho. To máš za rejču, ty kurvo jedna. Pak jsem chtěl udělat radost Batmanovi, poněvadž mám dobré srdce. No tak se k němu zohnu. A ona to byla jenom děvčica, jak děvka zmalovaná. Tak jsem jí samozřejmě pomohl a počkal na sanitku. Dobře, tak ty kurvo zmalovaná. A to není tak dávno, co se to stalo, bylo to teď v pondělí zrovna. A nejsmutnější je, že většině normálním synkům se to ani nelíbí, protože kurva, který kokot by se chtěl tát s děvčicou, co je zmalovaná jak čupka, u které zjistí, jak vypadá až poté, co ji vymrdá. Takové děvčice berou synci opravdu jen jako děvky, což jsou dobré jenom na to jedno. A nejlepší je, když takhle venku potkám takhle zmalovanou 12letou holku, co má sukni pod prdel, umělé nechty a tanga, u Ježkový píči, co má být tohle? To kdyby u nás se nějaké dítě takhle obléklo a zmalovalo, tak by měla během pár chvil na sobě obyčejné kalhotky narvané kopřivami, aby si do píči zapamatovala, co všechno mají kalhotky zahalovat. A jediné, co by měla zmalované, by byla její prdel. Ty píčo! Rodiče takových holek, co jsou už v 12 letech oblečené a zmalované jako děvky, bych lískal jak cip. Co u 100 kokotů může z také holky vyrůst, když už teď se oblíká jak zasraná prašivá kurva. Ale ona jde poznat inteligence těch holek. Protože pod tím videem o hřasách byly komentáře z 90% takovéhle. Ty jsi tak krásná, ty máš na sobě krásné řasy, ty jsi ale šikovná, odkud máš tam ty řasy, vypadáš v nich skvěle, vypadáš úžasně, mohla bys být modelka, ty jsi nádherná, ty jsi skvělá, tobě to sluší. Do lachtání píči, ty holky musí mít v hlavě pěkně nasrané. Takže holky, nedávejte si umělé hřasy, kilo make-upu, různých malovátek a všelijakých píčovin. Vypadáte pak, jak kdyby vás někdo vyjel z 3D tiskárny. Čau!